6-bodový rozdíl mezi nimi a Robertem Moravcem. Zapřežen samozřejmě, to je rovněž podstatné. Kůň, který musí svým klidným a pravidelným chodem zabezpečit úspěšný sběr balónků, je v tomto případě Jim. Výhodou, že oba dva její členové jsou zkušenými drivery, možná tím zkušenějším je v tomto případě právě Martin Zakršmí, který jede nyní. Bývalý dlouholetý zaměstnanec národního žrebčína v Topolčankách. Nyní působí několik sezon ve stájích Josefa Hroudino a jeho hlavním úkolem je přijíždování koní a trénink. Čas se sveze i jako jezdec. Při soutěží střežení, ale v dobách svého působení v národním žrebčině. Tento žrebčín na závodech, a to i mezinárodní úrovně, reprezentoval, takže opravdu otěže jsou v těch pravých rukách. A hlavně to tempo, které oba dva jezdci této otázky zvolili v obou kolech, bylo raketové. Martin Zakršmí 68-89.